Pojď! Tak Žaneta probíhá a blíží se strojový slalom. Žaneta je jenom občasný alkoholik, takže pije jenom malý pivo, takže tohle to měl mít dost dobře natrénovaný. No, hele, ještě tam kousek je a běží poslední zdržící Janička, tak jdem. A jde, branka se blíží, pozor na hlavu. Tak úspěšný zdolání branky. Slalom ze stromů, zákeřný. Výborně, ale cíle těsno.